Westerny. Žánr dříve dominující stříbrným plátnům je nyní skomírající polomrtvola válející se na jednoce intenzivní péče. Jejich pomalu srdce se ale čas od času více roztluče, když jednou za uherský rok někdo natočí nový příběh z divokého západu. No a kromě hodného, zlého, ošklivého a limonádového k neodmyslitelně patří i šestirané kolty. Zdravím vás, pardálové, tady je šerif Pavel Trachman. Sedněte si do mýho salúnu, nalijte si trigger a já vám povím o magické z komiksové série Six Gun. Tahle série je jako když pustíte sněhovou kouli z hory. Ze začátku je malá, ale začne na sebe nabalovat absurdní množství ještě absurdnějšího šílenství. Nejprve to začíná jako normální western s mírně mystickými prvky v podobě šesti magických klérů. Na to se ale nabalí nějaká voodoo magie, až se dostaneme ke kosmickému hororu a záchraně vesmíru. Ovšem jádrem celého dění jsou právě revolvery, kterým se říká šestka. Jak jsem mi řekl, ty jsou magické a ten umí to a ten za tohle a všichni dohromady udělají moc. A to mi můžete věřit. Nejprve si ale řekneme, co mají společného. Za prvé, žádnému z nich nikdy nedojdou náboje a jsou zdánlivě nezničitelné. Praví se, že ani samotné peklo si je nevezme zpět. Stejně jako mě nechtěli v děcáku. Proto vlastnit jen jednu z nich nemůže jen tak někdo. Jak se totiž říká, zbraň může předat pouze ruka mrtvého muže. Zjednodušeně to znamená, že abyste si jakoukoliv z nich mohli přivlastnit, musí předešlý vlastník natáhnout paprče. A s délkou života na divoké. V západě to znamená čekací dobu maximálně do konce týdne. Pokud jste ale debil a pokusíte si přivlastnit zbraň s živým majitelem, tak vás popálí plamen samotného pekla. Ale pokud jste absolutní degenerát, jako tenhle klučina, který ze zbraně stihl i vystřelit, tak vás plamen spálí na popel během krátké chvilky. No ale nyní k jednotlivým vlastnostem těchto koltů. Bohužel není všechno zlato, co se třpití a nic není zadarmo, hlavně v době inflace. Každá zbraň sice přináší magickou moc, ale každá sebou nese i prokletí, které se zesiluje, čím víc zbraně používá. První zbraň střílí se silou kanónu. To je podle mě ale podceňování její moci. Nevím o tom, že by kanony z občanské války měly dost velkou sílu na to odprásnout vršek věže. Zajímavost je, že majiteli narostou na těle neprůstřelné kovové šupiny. To ovšem podle mě není prokletí, ale spíš výhoda. Hlavně pokud jste psanec na divokém západě jako naše hlavní postavy nebo dítě v americké škole. Druhá zbraň šíří plameny záhuby. Co zasáhne, to začne hořet. To vše. Tady je ovšem kletba mnohem horší, protože z uživatele se stane osvětí. Týmský kostík z důvodu masivního hladu. Stejně jako vše pohlcující plameny, i držitel této zbraně chce všechno jíst, i když je to třeba krysa z močálu. A nejspíš by dokázal sníst i koprovku. Možná. Ovšem konkrétně u tohohle z toho cápka je malá šance, že za to může je horodokmen protože on byl syn šílené ženy, co žila v bažině. No a ta jednou oprášila pavučiny, co měla mezi nohama a měla aféru s jakýmsi stvořením. Nikdy není řečeno se, kterým ale splodila s ním toto obludárium. Třetí zbraně asi nejvíc smrtící. Zásah z toho tohoto kvéru rozšíří tělem maso požírající nemoc, která vás v podstatě rozpustí na hromadu snilých svalů a kostí. Tahle zbraň vás ani nemusí zasáhnout přímo. Stačí obyčejné škrábnutí do ruky a už je po vás jen vzpomínka a jakýsi hlen. Vaše prokletí je za to takové, že máte brutálně nechutnou vyrážku po celém těle. Nezdá se, že je nakažlivá, ale furt vypadáte jako dospělej potrat. Čtvrtá zbraň vám dovolí ovládat duchy těch, které jste zabili a vytvořit vám z nich armádu. To udělá tak, že těm duším vytvoří těla z dostupných materiálů, jako je hlína, nebo i sníh. A kolem vás pak bude armáda v podobě golemu, kteří poslouchají vše, co řeknete. Na divokém západě byly mnozí psanci rozhodně mašiny na zabíjení, jenže v ruce kde vesnického joudy, který si okopává v prérej brambory, by to bylo absolutně k ničemu. Tato zbraň paradoxně prokletá není. Tedy možná. V jednom městě řádila nemoc a zdá se, že nositel té zbraně se zbláznil a začal všechny nemocné zabíjet a sliboval jim nový život. Život bez nemocí a smrtelného těla, kdy jim ukazoval golemy, kteří vypadali jako lidé, které předtím z milosti zabil. Sice je pravda, že ti golemové vypadají jako lidé, kterým ty duše patřily, ale už to nejsou oni. Jde pouze o nemyslící nádoby, které poslouchají nositele zbraně. Pátá zbraň vám dá věčné mládí a schopnost zahojit se z jakéhokoliv zranění téměř okamžitě. Zregenerovat totálně rozdrcené srdce není problém. Dokonce to vynulovalo efekt morové zbraně, protože dokud tenhle kver držíte, tak vás nic nezabije. To je ale dvousečný meč, protože držitelce této zbraně jménem Missy Hume byla useknutá ruka ve které ten revolver zůstal. Jenže ta ruka jí nedorostla zpět. To té ruce dorostlo nové tělo, díky čemuž není byly dvě slečny Humeové. No a ta s kvérem odkráglovala tu, která kver neměla. Jenže stejně jako mongolské impérium, ani mládí a regenerace, kterou vám dá ta zbraň, není věčné. Ta zbraň vám zároveň bere životní sílu a sice nevím za jak dlouho, ale postupně vás změní na seschlého Geronta. Tento proces se dá zvrátit tak, že svou zbraň nabijete tím, že někoho zabijete. Čím víc životů zbraň vezme, tím déle máte privilegium nesmrtelnosti. No a nakonec je tu šestá zbraň, po které je celá tahle série pojmenovaná. Možná proto ji také nosí hlavní postava této série Becky. Je neustále říkáno, že jde o nejnebezpečnější ze šestky, což je pravda, ale ukáže se to až později. Stejně jako Jolanda, Budější země lehká. Vám tato zbraň umožní vidět budoucnost. Ze začátku viděla Becky pouze náhodné útržky. Někdy takové, které se pouze mohou stát, ale nestaly se jako třeba vize apokalypsy. Čím vící, ale Becky používala tím víc věcí zbraň umožnila dělat. Mohla vést její ruku tak, aby se trefila do padajících dynamitů bez toho, aniž by minula. Taky jde o takový časový telefon. Nositelé šesté zbraně umí komunikovat jak s minulostí, tak budoucností. Přesně když si dědeček Becky pokecal s jejím budoucím já. Opačnou věc zase udělala Becky, když cestovala do minulosti, aby mohla zjistit co nejvíc informací z mystických knih, které by jí pomohly k výhře jednoho konfliktu. No a stejně jako čas tak ani vzdálenost pro nepředstavuje žádnou výzvu, protože Becky si pokecala s kámošem, který byl zašitý ve vězení, kdo ví, jak daleko od ní. Dokonce i když byla ve světě duchů, což je oddělený vesmír, tak byla schopná komunikovat s lidmi. Nejlepší jsou ale astrální duplikáty. Šestá zbraň umí vytvořit jakousi nehmatatelnou kopii vaší osoby, která vám může pomoct v boji. Tento duplikát může ale také poslat mnoho kilometrů daleko na zbavení se svých nepřátel. Díky této kopii může procházet zdmy, dmy, nejde zranit a samozřejmě může střílet s takovou silou, že očpuntovala cápkovi hlavu. Jenže časté použití moci šesté zbraně způsobilo, že z toho beky blila krev, menstruovala z očí a eventuálně upadla do kómatu. No jo, to zná si každý, kdo se kdy ožral na majce na vesnici. Její poslední schopnost není zrovna moc definovaná. Jeden cápek byl pomocí magie odolný proti efektům zbraní a když se dotkl šesté zbraně, dostal nemožné množství flashbacku, kterému dočasně zavařili mozek. Asi se ptáte, kde se tyto zbraně vzaly. Rychlá odpověď? Objevili se na řetězu kolem krku kozy. To si nedělám prdel. Jenže takhle vznikla jejich nejnovější forma. Šestka nejsou kvéry, které si nějaký čárifuk pomocí černé magie a podobných hokusů pokusů uplácal v kůně za barákem. Těchto šest zbraní doprovázelo lidstvo od dob, kdy byli neandrtálci. Jejich první formy byly kamenné sekery, pak z nich byly meče nebo staré čínské ruční kanóny. Dokonce i jedy a voskové pečetě na dopisech. Umím si představit, co některé jedy a pečetě na dopisy dělají. Vypijete jed a třeba schoříte. Otevřete dopis a stane se vám to sami, jako byste otevřeli balíček od Kazinského. Ovšem, to vám třeba jiné jedy dají regeneraci nebo otevření dopisu vám ukáže budoucnost? Není to specifikováno a tak mě to nemusí zajímat. Jenže kde se tedy skutečně vzali? No, na to budeme potřebovat projít pár tisíc let historie a několik různých forem našeho vesmíru. Na počátku věku existovaly virmové. Prastará monstra trýznící lidstvo v dobách, kdy ideál romantické večeře byl úderkiem po ženské hlavě a pětiminutovka v jeskyni. I když takhle také vypadá rande v ústí. Byl to právě lidský strach a utrpení, který dal vzniknout šestedu zbraní, díky kterým lidé přetvořili svět. Tím vymazali virmy ze samotné reality, jenže nevymazali je ze vzpomínek a virmové se zavrtali do samotných kostí stvoření. Ovšem transformace světa je velmi oslabila. Dříve nebo později by oslábly natolik, že by nemohli tvořit strach a zahynuli by. Proto si získali která jim pomůže se vrátit. Mladou Grizeldu. To bude jméno mé budoucí dcery. Grizelda Trachmanová. Tu si našli velmi jednoduše. Grizelda si vylosovala šťastných deset. Tím samozřejmě myslím deset metrů pádu přímo do džuzny, kam buraní z jedné keltské vesnice vrhali děti jako oběti, aby se z ní nedostala temnota, co tam číhala. Za normálních okolností tam děcka zhebnula hlady. Jenže Grizelda šla hlouběji do jesky, někde uviděla virmy. Ti na ní promluvili nesrozumitelnou pradávnou hatmatilkou, které ale ona porozuměla. Ukázal jí tedy, co jsem vám říkal o jejich původu, a jejich nekonečný nářekní tak probudil touhu po šestce. Gryzelda tedy vstoupila k ním do temného jezera a oni ji přivítali. Ne jako studentku, ale jako sestru. Když tam další rok vrhli novou oběť, Gryzelda na ní skočila a prostě si dala po dlouhé době pořádný gáblík. Pak vyšla na povrch a strávila desetiletí hledáním šestky. Ti, co jí stáli v cestě, skončili pod drnem, ti, co ale přežili, jí dali nové jméno Šedá čarodějka. Nakonec jí to ale povedlo a konečně mohla vzít někomu magickou zbraň v podobě meče, jenže ten jí brutálně popálil. Ona tady žila dál. Občas si dala pár století dlouhého šlofíka, no a za tu dobu byl svět změněn tím, kdo šestku získal. Čarodějka ale byla vždycky stejná a nemohla být silou šestky vymazána. Virmové jí dali imunitu proti moci těch zbraní, jenže to jí taky dalo nemožnost je použít. Proto byla předtím podpálena, i když předešlý majitel zemřel. I přesto netoužila po ničem jiném, než je získat, aby mohly Virmové být zase nejmocnější nejmocnější bytosti na světě. Proto i ona potřebovala svého pomocníka. A jelikož tehdy nebyly internetové seznamky, tak si rovnou vybrala náhodného muže, který naštěkal do chaloupky mezi kuříma nohama a voilà. O devět měsíců později se narodil kluk jak Buk. Dítě jehož pláč byl tak nepředstavitelně hrůzostrašný, že si jeho otec radši vzal vlastní život. Tím dítětem nebyl nikdo jiný než Oleander Hume. Hlavní záporák této série, ale to pro osud těchto zbraní není důležité. Už jsem se tady párkrát zmínil o změně světa. Ty zbraně vlastně nemají moc na to změnit realitu, jsou to spíš klíče od magických dveří, které vedou do světa duchů. V jeho centru můžeme najít horu tvořenou náhrobky lidí, kteří byli zabiti šestkou a na jejím vrcholu sídlí ďáblova dílna. Místo, ze kterého lze pouhým přáním změnit samotnou realitu podle obrazu svého. Teď si možná řeknete, když tu šedá čarodějka straší už tisíce let, tak jak je to možné, že se jí ještě nepodařilo změnit vesmír tak, aby mu vládli virmové? To je velmi jednoduché. Odpověď je Drake Sinclair. Jeden z protagonistů tohoto příběhu a podle všeho jediný muž, který nespočetněkrát změnil svět. On byl první neandertálec, který pozdvihl zbraně, které byly pouze kamenné sekery i rytíř kulatého stolu, který získal všech šest mečů. No a když změnil tolikrát vesmír, tak to zapříčinilo, že zbraně získali vlastní mysl. Vytvořili si doslova talent pro lsti a díky tomu udělali ze Sinclaira svého sluhu, pomocí kterého jsou schopni ovládat vlastní osud. Proto kdykoliv, kdy Drake vytvoří vesmír, tak si nic nepamatuje. Jenže tento osud se brzy změní. Šedá čar čarodějka otevře trezor. Na zem vyletí duchové a samotné slunce je zatměno. Hodiny posledního soudu už hlasitě cinkají a k nám přišla apokalypsa. A tak má čarodějka poprvé jedinou šanci přetvořit realitu. Ve světě duchů se pomocí svého syna Oliandra dostane k Bud Hill, kde díky své krvi vyvolá ďáblovu dílnu. Jenže na to místo se dostavil i Drake Sinclair a Betty Montcrief. Začne tam brutální řezniči na dvou armád, protože jak šedivá čarodějka, tak Drake si sebou přitáhli pomoc. Ale to zas není důležité, tedy alespoň pro toto video. Šedá čarodějnice vstoupí do dílny, ale je na starým známým našich hlavních postav a její místo zaujme Becky. Tentokrát to bude ona a ne Drake, protože se ukázala zajímavá věc. Becky byla v komatu kvůli šesté zbraně a dostala se tak na do světa duchu, kde procházela všemi možnými světy a minulostmi. Tam se potkala s Drakem, nebo alespoň s jeho minulou formou. Díky tomu ho jaksi změnila. Vymanila z okovů šestky, ale ne úplně. A taký Drake vytvořil. Důvod, proč Becky existuje, je ten, že Drake vytvořil v tomto novém vesmíru jako jeho náhradu. On ví, že nadvláda šestky nad ním není úplně zrušena a měl pravdu. Becky totiž stoupí do Ďáblovy dílny a začne všem měnit, jenže se k ní nepřiblíží jeden Drake, ale snad všichni, co kdy byli v Ďáblově dílně. Všichni lžou o tom, jak se změnili. Že to od nich nebylo fér dát jí tento těžký úkol a že ta odpovědnost vytvořit nový svět patří jim. Jenže než stihnou cokoliv udělat, Becky vystřelí a tím zabije Drakea Sinclaira, který je rád, protože to bylo nezbytné. Jinak by mohl znovu vytvořit dvě kde jsou zbraně a koloběh by pokračoval. Becky tedy vymyslí jediný způsob, jak se zbavit šestky, virmu a všeho zlého, co ty zbraně přinášejí. Vymaže je všechny z reality. Nejen zbraně, ale sebe a všechny, kteří o zbraních vědí. Kdyby se v novém vesmíru oživila nebo oživila své přátele, tak by se díky vzpomínkám mohly zbraně chytnout reality a dostat se do ní zpět. No a to samé by logicky platilo o virmech, kteří by vytvořili širou čarodějnici, která chce zbraně, aby oživila virmy, však to znáte. Proto byla tato obětí jediná možnost, kterou Mohla zastavit zbraně a temné božstvo od toho rozsevat bolest a smrt jednou provždy. Tak jo, to by bylo vše o šesteru magických kvérů. Nebojte, tahle komiksová série skrývá mnohem víc než jen to. Nekromanti, mumie, bohové smrti a mnohem dalšího. Jenže to by toto video udělalo asi dvakrát tak dlouhé. Pokud tedy bude dostatečný zájem, udělám druhý díl, kde vám povyprávím o dalších divokých věcech z nejdivočejšího západu ve fikci. No a už jen doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, odběr, divoký komentář a pár drobných. Mi hodit v podobě superdíku by mi taky moc pomohlo. Já se s vámi loučím a čau. Třetí zbraně asi nejvíc smrtící. Prdele já jsem ale posral, ty vole. Já mám ale krásný hlas. Oh my.